ostrov ztracený v oceánu. Vstupte v míru. Rádi bychom vám tady uspořádali několik představení. Dva lidi? Jeden malý diktátor? Venku na ulici? Rozkaz velitele číslo 2-5. Jeden zamilovaný pár. Drine, chceš něco vidět? Malé tajemství. Nechceš radši rácky? A jeden velký problém. Jak to, že lítá? Já mu to dovolil. Policajti šmejdí? Už brzy bude ostrov můj. Pikl se kují? Všichni to mají nahnuté. Konec! Nechcete se proletět? Nový celovečerní loutkový film Jana Balije.